Pozor, pozor. Už jde na mě. Pojď, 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 kamaráde. Teď se musíš ukázat, Trino. Ježišmarja, dva. Hop, ty kráso. Kde ten druhej? Ty kráso, tak... Ty jo. Jeden to tady nějaký dostal. Ty jo. Tak to byla hodně dobrá přestřelka, ale žádný z nich to nedostal. Tady, co to je tady toto? Ten je tady ode mě nějaký dlouho střelený. A hele, dostal to do toho ocasu a toho zabilo. Saurigem. Ale tady ten Rino teda mě nic nezabil. Krucíš. Rino. To není dobrý. Takže znova. Nakonec to dostali oba dva, nebo dostali. Nakonec na to pošli oba dva. Nekecej. Kolik jsem do toho do nich narval, tyjo. No, hele, takže dvě rány po 11, to je 20 nějakých bodů, hele. OK, berem, kam jsi to dostal, kámo? No, všecko dozadu, to musím udělat líp ten nástřel. A tady ještě druhý, takže ten druhý to nakonec taky, hele, dostal, nekecej. Ale trošku jim to trvalo. 25 bodů, no, tak hele, to nebude zase až tak hrozný s tím levlením. OK, kolik teda dostanu teďka? 25, je to tak? Jo. Tak zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, to v celovkyně hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. V minulé epizodě v rámci těch pistolí jsem si pořídil tady toho Rina 454. Dneska ho zkusím vyzkoušet právě na těch krokodýlech. Nemám tam úplně ty nejlepší náboje. Furt by ještě mohly být lepší, ale na to se musím samozřejmě vylevlit. Budu potřebovat ještě 2000. Ale už dneska to vyzkoušíme. Třeba se to k něčemu bude hodit. Já to primárně chci zkoušet hlavně na ty útoky, na ty agresivní. Takže jestli potkám nějaký agresivní, tak to ode mě dostanou tím Rinem. A rozstřílíme na cimpr campr. Pojď, kamaráde. Pojď. To jsi nedostal do toho srdce? Ne, ten prchá. Ten prchá a ještě vypadá... Ty prcháš nebo jsi agresivní? Teď nevím, co seš, kámo. Jo, tak ty prcháš. Je agresivní. Ne, prchá. Tak, pojď. Tak to poslední rána, ta poslední rána ho kamaráde skolila, ale. Ne, už nějaká předtím ho teda skolila. OK, no, tak trošku víc jsem toho vystřílel, než jsem čekal, ale nakonec, hele. Takže první saurik to byl svál, to bylo špatný, jo. Druhá, dostal do pánve. Další to dostal úplně nikam. Tady byla jedna, no a tato už byla dobrá, 4,38, ale za ní jenom. A pak 14 tady, hele, přímo na tu, jo, takže tady ta toho dostala a ta byla za 14 bodů, no, tak já tam něco nastřílím, ale bude to trvat. 1000 peněz za něho, mě zajímají ty odměny za tu, počkej, to je skóre puškou, mě zajímá skóre z pistolí samozřejmě. 21, no, tak slabý. Už jde na mě, nekecej. Nekecej, počkej, něco jiného. Ty jo, ještě si plave, tak pojď, kamaráde. Tak co? No ale dostal to dobře, kámo, dostal to dobře, hele, v té první ráně to, hele, ten musí někde vyplavat. Už je na druhé straně nula a je můj pěkný Rino, kámo. Tak toto nebylo vůbec špatný, bude tam zevlovat, takže si ho musím obejít. Tak teď to bylo hodně pohotový. No, musím tady jít opatrně, já je vyprovokuju a to je prostě... Tak teď to bylo pěkný, no nemusíš tam vyměnit úplně všecky, mě stačilo, když tam dáš ten, co tam chybí a nemusíš tam všecky vytahovat, ale OK. Projdu to. Tak teď jsem zvědavý, jak jsem toto dal. První jako nic, ale druhý byl hodně dobrý. 55,14. No, tak to by se jako vyplatilo s tím tady střílet ty krokouše, tyjo. 55-14 je moc hezký. No, v tom prvním to bylo 3, OK, ale toto bylo jako povedený, Rino. Ale tady mám jednoho na 150 metrů, kámo. To bych tě mohl dát úplně pěkně tím saurigem, ne? No, jasně.
Jo, dostal to úplně excelentně, kamaráde, leží tam podle mě, no tutově, tyjo. Tak to bude pěkný, hele, tak tento není Rinem, ten je Saurigem, ale to se též počítá. Čověče, nikde nic, jako. Nikde nic, tak pojď, ty jsi tady pěkně loženej. A tento to dostal, hele, podle mě tady, no jasně. To je jako, to je celkem jistá rána, když to sem dáš, na kolik to bylo, 175 metrů, 62 skore za zbraň. No ale byl to teda jenom stříbrňáček. Ale dobrý, berem, hele, berem, dobrý. 112 metrů a ty už mě větříš, nekecej. Takže dáme 75 nástřel tímto, no tak to je jako... Takže to bylo... bylo hodně takový jako... Jenom na blind. Ale nevypadá to, že bys to dostal. To jsem s tím jsem vlastně ani nepočítal, kámo. Kdybys to dostal, tak bys mě hodně, jako hodně překvapil teda. Tak, co? No, nedostal to. To je jasný. Pojď. Tak, tady se asi skulí k nějaké přestřelce. No, tak ten je jako... Ježišmarja, tam jich je, tyjo. Tady tento, nevyplaveš. Ve střehu, pojď. Saurik, 75 metrů. Je to tam, kámo. Když už ne Rinu, tak aspoň Saurik. Saurik ten mě, pozor, nenechá nikdy ve střehu. Já už jsem se lekl, že ten jde po mě, tyjo. Ale radši si vytáhnu Rina. Kdyby náhodou to chtěl nějaký zkusit, nevypadá to. Nevypadá to, tam běží sedmička pryč. Škoda, že nejdeš na mě, kamaráde. Já bych si to s tebou rád jako rozdal. No tak, když tam mám nástřel 25 metrů, tak to tam můžu střílet ty brdě úplně jak chcu. Tak, kde je ten můj? On to? Teď ne, nedostal to. Teď jsem se lekl, že to dostal. Uf, ne, to nemohl dostat, tyjo. Dostal to tady tento, tím Saurigem. A to je nádherný, čivoče, co to je za barvu. Hned tomu mrknu olivová. Ježišmanko, to je. Ne, tmavě hnědá. Tak taky dobrý. No tady, když se trefíš tady na toto, tak je to jasná rána. 62,5 skore za zbraň. Pětka na 170 metrů a tam jsou dvě šestky a toto je taky šestka. Hele, kámo, trošku se mě otoč z profilu. Na 150 metrů bych tě rád střelil. A nebo potom tady, jak se říká, za tu přední tlapu... A tak tam je to taky jak do kufru. Druhá rana. Třetí. A s tebou to ani nehlo. Ani s jedním to nehlo. Ne, nekecej, tyjo. Tak na co já tady plítvám těma nábojama? Hošaní. A už jde po mně. Pojď, kamaráde. Tak pojď. No nekecej. 25, já tam mám jeden jediný náboj. Tak to si děláš srandu. Ježíš Maria, nekecej. Ty bláho, tak počkej, jenom si dobiju, kámo. Tak teď to byla rana, kámo. To byla výborná rana. Já jsem měl z pekla štěstí, nekecej. No, vypláv, to nemůžeš rozchodit, kámo, A jestli chceš taky, tak pojď taky. Jo, ten byl teda hodně dobrý. Jo, už vyplaval. Tento asi nic, pojď, můžu to zkusit, ne. Vem si Sauriga na 150 metrů. Ale tento asi, jo, tento už vezme kramle, on viděl, jak jsou dobrý, tak nechtěl vzít, ale toto byla hodně ostrá akce teda.
No, musím si to kontrolovat a to ještě tak dlouho trvá, než toho Rina jako dobiješ, jo? To není hnedka. Tak ukáž, mám ho dobitýho, no, hnedka si ho dobiju. Blbý je, že on z toho prostě všecko vyhodí, tak klasický normální kovboj by tam doplnil ten jeden, i když on možná nepozná, který z nich je ten špatný, že? No, to je jedno. Jo, hele, dobrá rána, to byla 52 za Rina. 52 šestkovej a je to zlaťáček, nekecej. Tak to je dobré. Agresivní samice, a to jsem ještě nic neudělal, tak jsi ještě normální. No pojď na mě, pojď, pojď. Mám, musím se podívat, jestli mám dobyto, takže jestli chceš jít na kvérovku, tak pojď, tam je další vzadu krokodil, nekecej. Tato jako na to, že ona je agresivní, tak je docela jako zamrzlá. Ale počkej, počkej, co dělá? Hele, a jak budeš na mě jako útočit? Ona vyběhne z té vody? Ne, hele, utekla. Lekla se. Jednoznačně se lekla. Tak, co máme tady? Hele, tady šestkovej, pěkný klacek. No, toho už bych mohl dávat. Já si musím hlídat tady tu agresivní. Ona může ještě pěkně jako tady proti mě vystartovat. Toto je šestka, pětka, ale tady tohoto, no, těžko říct, i tohoto bych jako mohl zkusit dát na 300 metrů. Co tam mám za... No tak to ani náhodou, ty bude. To je úplně jak z Kašparovy krávy. To nemá smysl. Tak můžu zkusit tady toho na blízko, ale ten už taky jako vzal kramle. Pěta 70 a ne. Jo, ale padá mu to, tady tento samec to dostane dobře. Co je tady, není tady ta samice? Tady tento prchá, tak na to, že prcháš, tak jsi tam byl dost klidnej, kámo. Tak to jsi neměl dělat, jako. Takhle se prchá. Dva tady mám, hele, ne, ten je ve středu, ale tady tento už mě tady plave, takže toho budu potvrzovat a tento byl, není to ta, ne, to byla nějaká šestka, nebyla to ta samice. Nekecej. No a a to byla prostě druhá rana. Druhá rana, já jsem ho tady už musel někde střelit, OK, a druhá rana, ta byla smrtelná, kamaráde, tmavě hnědá. Tak výborný, to se počítá. A potom se samozřejmě ještě počítá, pozor, čisté vody, ať mě tady něco nekousne. A tady, tento plave, jo, dobrý. Tento jako větří a, no jako, já bych potřeboval nějakého agresivního, aby proti mě vystartoval, a ne nějakého větřícího. Větřících takových tady mám plno, ale je agresivní, rozumíš? Tak počkej, co seš? 150 metrů. Tady. Počkám, až se zastavíš. No, to je mimo, hele, to je mimo. Máš štěstí, že mi došly ty náboje. Tak, tohoto potvrdíme a valíme dál. Šestka v klidu a tam je čtverka. No jo, tady to taky, když to dostane do tady tohoto, tak je to taky jako tutovka. Jo, tady jich je, tak to by v tom byl čert, aby nějaký nebyl agresivní, ne? Sakry, 150 metrů. No, štígro. OK. Potřebuji se vydýchat, kluci, takže dejte mi ještě nějaký čas, prosím vás. Jo, skvělý. No, tak tento to dostal. Ty to taky dostaneš, akorát si zaplaveš do vody. Ale to nemůžeš rozdejchat. Ty podle mě taky, kámo. Hoši, vy to... No jasně, tomu už tam skočilo 50. Všichni tři to dostali, kamaráde. Kdybyste byli agresivní, měli jste nějakou šanci. Ale jak chcete.
jak chcete. Hele, jeden už tam vyplaval, já si myslím, že vyplaval i ten druhej, kámo. Všichni tři, tak tady jsem tu zónu asi vymazal. Tady jsem tu zónu, a tam je další. Tam je další, tyjo. To nevím, co je, ale toto si samozřejmě potvrdíme. Jasán. Tak, pojď. Tento to dostal na místě. Jasný, to je přesně tak, jak jsem si to představoval. Tady mě plavou ti dva a... No, tento stojí ke mně zadkem, takže z toho to nic nebude. Nakonec, tyjo, nakonec jako je z něho agresivní, nekecej. Tak pojď. Jak se z něho stane ten agresivní, mě není jasný. Tak pojď, kamaráde. Pojď. Počkej. Jo, teď mě kousl, ale dostal to. Jo, to už byla jen taková propagační, protože vidím, že to byla nádherná rána, takže to bude dalších 55 bodů do Rina. Pojď, kamaráde. No, stal se z něho agresivní, ale jak, čověče, to teda nevím. Hele, bantengové. Bantengové, a každý, že ho takhle jenom jako trošku pošoupnu. Nestane se z něho agresivní? Ne, ale když je v klidu, tak se z něho... Kecej. Ale to jsem nemyslel, že takhle uděláš. No dobře, to byla zarza, to nebyla flinta na tebe, hochu. To nebyla flinta na tebe. Ale i toho skolilo, nekecej. Tak pojď, jak ty vypadáš, kam seš trefený? No já vím kam, tady, do toho bachoru, jasný. To je jasný. Do plíce, tak OK, řekl jsem to špatně. 41 skóre za Rino. Kde seš? Tady jo. Počkej. Někdo na mě startuje? Už to vidím, už to slyším. Pojď, kamarade. 25, pojď. Jo, tak to dostal. Úplně. Radši druhou ještě pojišťovací. Máš to tam a sedmičkovej, nekecej, tak pro tebe si jdu, kamaráde. Počkej. Já už jsem se lekl, že nedá mě nějaký další, to byl tady tento, OK. Nebo se mýlím, ne, tento 100% jako tento určitě jako zhasl, to je jasný. To bylo vidět, první rána, ten Rino je hele, na ně silný, jak mě přijde jako ke mně, tak... Hele, ten Rino je asi nejlepší pistol na ty krokodýly. Jako jednoznačně. Tak, ukáž, no, hele, ta první rána, druhá, byla už, jako, už nebyla tak dobrá na té první, no, ale taky jenom 24 teda, jo, jako, že žádný velký vývar v rámci toho skóre za zbraň, ale beru. A to tam nemám, ty nejlepší náboje, jako jo. Protože když se teďka podíváme, tak toto jsou jenom takový, jako řeknu, měkký, pak by tam měla být nějaká ještě tuší varianta, schválně se na to pojďme podívat. Ale to bude trvat, na to potřebuji těch 5100 expů v rámci té zbraně. Ale ukáž, jaká je ta druhá varianta. Pistole, Rino, tady. Tak, já je teďka dávám tady tímto. Oplášťovaný náboj s dutým hrotem, jo. Průraznost 25, ta expanze je jako obrovská, jo. Ta expanze je stovková. Ten druhej, to má opačně. Průraznost 100 a expanzi 23, tak je otázka, jestli tento pro mě není lepší, čověče. Proč tady není nakreslený ten krokodil, ještě na ty krokodily jak dělaná. Ten banteng, hele, on je od 3D 4 až 9, takže s ním bych mohl klidně střílet i ty daňky, ty budou lítat úplně ty broňo na maděru. No, dobrý, to bude chtít trošku ještě vylepšit, protože zatím mám 3364, potřebuji 5300, jo. A na nějaký tritiový zaměřováč potřebuju ještě zhruba 600. A nevím, k čemu mě ten zaměřovač bude, protože toto je úplně dostatečný. Pak na to jde dát ještě ten... Počkej.
Ještě tam můžu dát tady toto, tak to jsem ještě nevyzkoušel. Počkej, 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 tak to ještě mě teda zajímá. Tady tento zaměřováč, já jsem to přehlídl, je to tady tento. Tak, puškohled. A teďka, když ho dám na ten mířidla, je to tady tento, dám na to rino. Jak to bude vypadat? Tak bych to taky mohl vyzkoušet. To je na takovou větší vzdálenost, no. Vyzkouším příště, hele. Příště, dneska jsem byl spokojený, jde to s tím, ještě na to vyzkouším ty bantengy, protože u těch bantengů tam asi mě bude líp je provokovat, nebo vlastně vyprovokovat, takže zkusíme příště bantengy. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bandou.